non sei crue pure. Sì. Že vlastně většinou jste tady muzikanti, takže řešíte souhru basabicí, mraky stráveného času ve zkušebnách. A vždycky, když jsem něco dělal, že mi něco nešlo zahrát, hlavně v kombinaci se zpěvem, tak jsem to hrál pomalu. A třeba my jsme včera hráli s klukama mistra Pinka, vyloženě úplně totálně pomaličku. Zahrávám ho pomalu, můžete koukat na ruce, abyste to stíhali. A samozřejmě na Zdenka můžete si udělat takový obrázek, protože v těch rychlých tempech se všechno hraje dobře, jo, protože to má nějaký výraz. Už to tempo dává nějakou progresivitu, ale zahrát si ty slepé figury pomalu, aby to mělo šťávu, aby to mělo groove, aby to mělo barvu, akcenty, všechno, co ten groove má mít v sobě, tak to je daleko těžší. Takže když hrajete v pomalých tempech a ještě ke všemu potichu, tak si vlastně sahnete na takovou tu věc, co by výrazovou, abyste vlastně získali z toho nástroje ten tlak a i to přesvědčivý hraní. Jo. Tak to dáme opravdu pomaličku. Thank you.
Takže to se vlastně pomalu. No. A samozřejmě to je, děkujem, pěkně, to je ten výraz, jo. A samozřejmě potom, abych to hrál s nadhledem úplným, no tak pak jsem to cvičil zase úplně obráceně, jo. Abych věděl, že v tom tempu, v kterém chci koncertovat, hrát tu písničku, byl v pohodě, no tak jsem si to samozřejmě namastil rychleji, že jo. Ale perfektní, musím konstatovat, že teda se mi líbí. Já vím, že tady Silion něco udělal novýho a právě Martin měl to hrál. On má svý modely. A tak od toho pustil, začal hrát nějaký jiný ještě aparáty a na Ashdowna taky. Tam má taky model. Ale tohle to vlastně, to, co mám teď v ruce toho Sandberga, tak to je víceméně první jakoby stepová basa, která fakt jako mi vyhovuje. Ještě se mi líbí Alambic hodně. Nebo Status, ale tohle to je naprosto unikátní nástroj. Ten se mi líbí hnedka, ještě navíc má tu možnost toho muzikmena. Jo, ty redhoti a tak podobně, takže to je... A i to Fendrale. Takže je to hodně rychlý nástroj. Hodně rychlý nástroj, takže mi vlastně stíhá všechny techniky. Ahoj. No. Máte nějaký dotazy? Chcete se něco zeptat konkrétně? Trápí někoho z vás něco na vás kytaře? Nebojte se zeptat. Ano. Co byste doporučil do začátku? Já teď jenom na kontrabas a chtěl bych se naučit na vás kytaru. Jo. Jako myslíte, jaký nástroj? Nástroj, ale i jakou technikou začít a co se třeba počít do začátku za noty? To je dobrá otázka, protože ta slepová technika se dřív moc nepoužívala, přestože existuje od 60. let a v Americe se s tím normálně běžně hraje, ale byl jsem to paradoxně kontrabasista. Jo? Dobře za. A tady to byl takový pro spoustu zvukařů modní trend, ale nevěděl, jestli s tím rady, a když jsem s tím tenkrát točil, jak se jmenovalo s Kingsley, jsme hráli Happy Sapiens desku, tak si pamatuju, že kluci s tím neměli vůbec jako zkušenosti a vlastně vymutovali baskytaru, teda buď bubny, a basa hrála tohle, že jo. Takže zvukař chodil a říká, já teda nevím, kde se ten buben ozývá. Říká, já furt nechápu, jaký buben, protože pro mě to nebyl buben, že jo, to je basa. Zahraju tohleto.
ta slepová technika je přece jenom pořád ještě někde jinde, jo. A určitě bych začal prstovou technikou, protože ty prsty jsou teplý, je to taková teplá barva, je to váš nejvnitřnější feeling. Když jdete tesátě, tak je to fajn, ale přece jenom už tam je prostředník mezi váma a tím nástrojem. Ale tohle to... To jste vy. Jo, to... Takže vlastně já tu basu cítím tady. Když cvičím techniku jakoukoliv, ať už prstovou nebo slepou, tak to vědomí, který mám tady, tak přenesu do prstů. Úplně do prstů. Abych vlastně byl v kontaktu s tím nástrojem. Takže já bych začal prstovou technikou, určitě. A teď je otázka, jestli dvouma nebo třema. Já jsem vlastně přebral po Šíhanovi tři prsty, protože ty dva mě už nebavily, tak jako zase trošku nějaká výzva. A přece jenom oni umožňují trošku jiný hraní. A když jsem hrál s výběrem s dvojkou, tak tam jsem s tím začal koketovat s tou technikou i s Wootnovou. A bylo to potřeba, protože jsem začal cítit, že se musím někam hnout místa. A když začnete dvouma prstama hrát, tak je to úplně v pohodě. Ano. No, ona ta dispozice je různá u každého, takže pokud vám to vyhovuje, já bych proti tomu nic neměl. Jo. Třeba Billy Sheehan říká jednu věc, jo. To na to s tím souvisí. Jo. On to teda využívá, ten třetí prst využívá ty tří prstí technice, nicméně když se rozehrává, tak má první prst zatažený za basu, za strunu a hraje tohle. Což je váš případ, jo. Jo, takhle, no to nevadí, protože to je kombinace další, jo. A já se taky rozehrávám taky, jo. On řík... No, já ho tam schválně kvůli tomu, aby to postavení ty ruky, posazení, bylo jako správně, aby ty úhly, které tady mám v těch prstech, aby byly stejný. Protože to má potom větší význam a má jako pro kontrolu dynamiky, pro kontrolu barvy, tónu, akcentu. Takže on vlastně říkal, vždycky jeden z těch prstů, tří, dejte na strunu a hrajte v podstatě dva ty zbylý. Nebo ten třetí si dám na strunu a hrajte ty dva. Protože tam v té ruce jsou různý tlaky. A ty tlaky potřebujete jako nějakým způsobem umět ovládat. Stačí jiná poloha, jiný struny, jiný nástroj a už se to všechno chová jinak. Jo? A... No. No, to je ono, protože když pak hrajete třema, tak to je nějaká šířka, že jo? Takže on, já ty řadu šířnou posu nemám. Vlastně mám. Ne, nemám, ale jinak jste mám doma. A to nevadí, můžu vám to ukázat i na tom snímači. Vlastně v podstatě se snažím hrát tak, když to uhlídám, aby ty prsty chodí na stejný místo, vidíte to? V tom okamžiku mám stejnou barvu tónu. Když to udělám takhle, tak tady ta barva je jiná než tady, že jo? Nebo o tom, o čem mluvíte. Nedá se tady jeden z kluků ze zvukařů. Nemáme nějakou handku, že bychom ty dotazy dávali přes handku, aby jsme slyšeli. Jeden divácký mikrofon bych poprosil. To je super kluci. Já taky ne. Protože přece jenom tam jsou silnější, no. Ten kabel je dlouhý, takže to je parádní. Jedu postupně, já se k tomu dostanu, ano, já vás budu počítat, že jste další dotaz, ještě dopovím tady, protože váš kolega mi něco chtěl povědět a já jsem to neslyšel. Povězte mi ještě jednou, prosím vás, co jste se ptal.
ještě vám přeci odpovím na ten dotaz, na tu vaši poznámku. Ono, ten tvar prstů má na to vliv, nicméně, já třeba poznám, když mám další nechty, stačí i když budete hrát dvouma, jakýkoliv, prstama, stačí, že jeden bude mít ne, a druhý ne, a bude to okamžitě jiná barva. A i kdybyste hráli rytmicky dobře, bude to znít, že kulháte. Takže já, abych se toho eliminoval, abych eliminoval ty věci, tak vezmu pilník a mě to obrousím, to totálně, když jsem začal hrát třema. Protože dvouma prstama jsem kladl na ty struny ty prsty jiným způsobem, jo. Jo, jsem to dával, ten deficit mám tady obrovský mezi prvním druhým prstem a z kontrabasu vlastně je to ideální, že ty prsty nakloníte, jo. Takže pak mi nezbývalo nic jiného, pokud jsem chtěl dát třeba, abych tu ruku dal do této pozice. A v této pozici, protože potřebuji taky pod kontrolu tlumení a rytmus a akcenty a barvu tónu, tak jsem musel mít takhle stejnou stabilní polohu, jako jsem měl pro ty dva prsty. A to je rozdílný, nehledě na to, že mi teď už jede jinak ten sled těch prstů, ale pro ty tři prsty jsem to udělal tak, že jsem vlastně měl takhle pravý úhel, tyhle ty klouby mám u kytary, u těla. To znamená, že dřív se mi stávalo tohle, to už dneska neudělám, že se mi takhle vyboulovaly tyhle ty klouby, jo. A to je špatně, protože vlastně veškerý zabírání při tříprstí technice je těma posledníma článkama a ty jsou různě dlouhý. To znamená, že vy potřebujete tady mít nějakou hranici, že jo, takhle to neuděláte. Takže co se dá udělat je tohle. A převedete tu nerovnost do těch kloubů nahoře. Jo, samozřejmě to je problematicky udržet to v té rovině, ale to... Jo, vlastně najednou mám k dispozici na jeden záběr jednu pozici ruky. A ten palec, ať hrajou dvouma nebo třema, jde přes ty struny. Třeba Paty Tuči, ten to dělal tak, že byl zapřený, to je ten snímač. Na té šestce hlavně se to plivuje, na té čtyřstrunné baskytaře tolik ne, ale na šestistrunných nástrojích, kdy máte o struny navíc, tak potřebujete fakt tlumit. Takže on tyhle ty dva spal mezi struny. Takhle si to tlumil, tady hrál, že jo. Ten to měl z kontrabasu právě, to vychýlení, takže já jsem vždycky šel na kolíky jako, tady byl zapřený a takhle si to tlumil. Takže pro mě tohle to je opus s prominutím hlídat si furt někde nějaký tlumení a být správně na těch strunách, to je moc složitý. Takže já jsem hledal něco, co bude úplně nejjednodušší a nejpřirozenější a to jsou většinou nejvíc skryté věci. A už jsem si s tím nevěděl rady, protože jsem v podstatě všema těma neduhama, co vidím na svých žácích, tak jsem si prošel, jo. Že jsem držel zapřenou basu takhle, za prsty, teď jsem tam hrál takhle, že jo, mě ty prsty chodily daleko, nikde žádná stabilita, žádná rovina, o kterou bych se mohl opřít. Jakmile jsem se zbavil nějakého snímače, tak už to plavalo úplně. Takže slepé všechno padá, protože tady máte jasnou hranici, jenom si stačíte nějakým způsobem vyřešit, jak bych to řekl, no, začátek toho pohybu. A konec toho pohybu vůči tomu BPM, co máte, vůči tomu času lineárního. Že jsem prostě věděl, že pocitově, když chci být na dubě, zkus mi zahrát jenom rány, čtvrtky. Já tak musím vědět, že kdy mám začít, že se slavolím, se na tebe napojím. A musím vědět přesně, kdy začal startovat s tou ránou, abych tam měl tu dynamiku, aby tam byla dynamika a ten akcent, že jo, a barva. A hlavně rytmus, abych nešel dřív nebo později. Takže vůči tomuhle tomu lineárnímu času v BPM musíte řešit tyhle všechny veličiny. A to musíte znát, odkud tím palcem půjdete, protože tahle ta rovina je jasná, ten dopad. V prstový technice to není. Jo, tady to se těžko chytá. A navíc, když jste daleko od strun, tak tady jdou šlachy do háje, to všechno bolí, když jdete do rychlejšího tempa. Takže já jsem potřeboval být co nejblíž u struny, co nejblíž, aby byly ty prsty pořád k dispozici. A to je nejlepší staccato, protože když pustím tu strunu, tak si musím zatlumit tu strunu, že jo? Takže já hraju, musím vědět,
věc, že v okamžiku, kdy brnknu, bude druhý prostředek, to zatlumí a docílím ostý staccato. A tom, to je brnucovací prostředek, to je bič na mě, že ty prsty nemají žádnou časovou prodlevu. Takže vlastně po brnknutí jde okamžitě ten druhý prst na strunu a neděje se takový to hledání a tam je ztráta času a rytmu a všeho. To samé je pro tři prsty. Když cvičím dva prsty, tak taky. To je teda pěkně hnusný. Jo. A tohle z toho, tohle potom, když dostanete nějaký rychlosti, tak vlastně máte tu možnost tu ruku využívat s minimálním jakoby úbytkem energie. Jo. Ta dispozice energická, no takhle, ta energie, kterou jste ztráceli, to tím špatným držením, se vám stane najednou ku prospěchu, protože je vám k dispozici. Jo. A to jediné, co mi k tomu pomohlo, je ten palec přes struny. Šijen zase hraje tak, že má zapřený ty struny, ten palec o struny takhle, že jo. A to je taky zase omezení. Takže já jsem to položil. První efekt, no, první pocit z toho, který jsem měl, je to, že se mi ta basa ztratila pod rukama. Úplně. Většina těch hráčů to má tak, že no jo, ale jasně jsem jistý. A to je právě ono. To je přesně dobře, protože najednou si člověk zvykne na nejistotu. Ta muzika má hodně společného analogicky s metafyzikou a lidi chtějí své jistoty, ale v podstatě jediná jistota je tady ta nejistota, kterou máme, že jo, fyzická. To je to samé s tím palcem. Jakmile se zbavíte těch okovů a těch berliček, tak najednou se popasujete s tím vaším nepříjemným prostředím, až si na to zvyknete. A tam vzniká ten svobodný stav. No. A samozřejmě hrajou se jinak funky. A jinak se hrajou melodický věci. Těma třeba prstama. Funky vyloženě, funkový figury dvouma prstama nebo třema jako vůbec prstou technikou, je to nepřirozený. Zase opačně, melodické věci se blbě hrajou ve slepu. A tam přišel Wooten a hrál vlastně palcem jakoby technika trsátka, jo. Takže to je zase něco jiného. To je vlastně ten double slap, kdy jdete dolů nahoru a tam je tón. A to mi umožňuje hrát melodii. Takže jako přehročně tlačit na pilu vede k tomu, že se vysílíte.
odpovím na váš dotaz. Na váš dotaz, ano. Technika tří prstů. No. Já to hraju od třetího. Mám dva žáky, kteří hrají od prvního, protože pro ně přirozený podrbat se na hlavě bylo takhle. Ale pro většinu lidí je přirozený podrbat se od čtvrtého prstu. No. Do triony nebo do čtvrtého. A jde o to, že tenhle ten sled já zachovávám. Třeba úplný mistr byli jen v tomhle tom, protože to je jeho technika, ten to vymyslel, ten tím začal hrát. A když jsem shlídl nějakou videoškolu, která byla opravdu ještě z komunistických let našich, tak se ho moderátor ptal, tak mi to zahraje teď pomalu. A navazuju na ten sled teď, jak jsem říkal před chvilkou. On nevěděl, jak to hraje. On, počkej, já jsem si... On se tam asi třikrát vysypal, než přišel na to, jak to vlastně hraje. Jo, protože jo, když to člověk hraje přirozeně v těch tempech, jak je zvyklý, tak mu uchází, jak bych to řekl, to řemeslo, nebo informace, přímá informace, kontakt. Když to začnete hrát pomalu, tak si uvědomíte, co tam hrajete nebo ne. Ve zpěvu taky, když by začal zpívat nějaký jazzový improvizace. Vím, prdla, jestli ho tam zpívám. Je to 90% výrazů a 10% nějakých flopů, kterých nemám ani shiny. Kdybych měl zpívat pomalu, tak bude kurna, co tam vlastně mám být? Jo, tak je to i s tím letím. No a tam jde o to, že on to pravidelně asi nestřídá. Já jsem se ho snažil vypozorovat na různých videích a měl jsem od něj hodinu. Jednu jedinou právě. Když tady byl, tak jsme se sešli a on mi jako vysvětloval nějaké věci. Za prvé mi říkají, to hraju hodně pomalu. Teď hraju ve staccato. Úplně. Co? Včas jsem přišel, samozřejmě udělal jsem. On říká, dokážeš to ve staccato pomalu? Jo, a už mě naváděl úplně někam jinam. A vlastně já to mám tak, že opravdu jdu 3-2-1 z jakýkoliv okolností. Je to hnusný, je to někdy problematický a může se stát, že třeba to ještě změním, jo? Že když se mi dostanou další informace, tak třeba budu zacházet jinak s tím. Nicméně vždycky se snažím hrát 3-2-1. Ve stupnicích to je krásně vidět, pojedu od třetího prstu. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2,
Tak jsou kombinace, které se hrajou dobře a které se hrajou blbě. Když zjistíte ve figuře, že se vám to obrací, to znamená, že se vám na první dobu v ráze střídá vždycky první prst, tak je to snadný, jo? Ale když se vám to nevrací a vrací se to ke stejnému prstu, tak vy musíte procvičit od každého prstu zvlášť tu figuru. Jo? Protože ty pnutí jsou různý. A ještě jedna věc, pokud se tím zabýváte touto technikou, tak jsou dvě důležité věci. Ta stusová technika je snadnější na orientaci a na hraní. Jo? To 3-2-1, 3-2-1 je třeba zahrnutý i ty skluzy. To je pořád pro mě 3. Teď bude 2. Teď bude 1. Jo? A třeba to se mi vrací. Začnu od prvního. S přírazem. A vrací se mi to zpátky. Takže kvůli tu figuru musím začít ještě od jednýho prstu. Od třetího. Od druhýho. A když bych to chtěl hrát bez toho přírazu v levý ruce, tak se to bude otáčet. To je jedna věc. Nicméně, abych vám vysvětlil, co tím myslím, tak ty skluzy vám tu ruku rozhazují, co se týče té stability. Jo? Každý ten skluz je prostě.
okamžitě náchylný na to, že si hnete s rukou. Což má okamžitě vliv na rytmus, na barvu, na všechno, že jo. A pokud máte na půdyště nějaké emoce a trošku tam jako se necháte uníst těma vášněma, tak ztratíte kontrolu, jako to je hned, to je ve vteřině v podstatě. No, tak já to cvičím tak, že využívám obě ty techniky. Pro mě při dvouprstové technice byly skluzy zásadní a neskluzovou techniku jsem v podstatě nehrál, že jsem to nepotřeboval. Ale při tříprstí technice to využívám obě ty techniky, protože při neskluzové technice mi to, tu ruku musí držet v té stejné pozici, jak jsem zvyklý. A při těch kombinacích tam vznikají velký tlaky v té ruce. Jo, tam jste vlastně na, tam jste vystavený ten tlaku. Takže přirozeně, když jdu do trioly, tak hraju 3-2-1, 3-2-1. A teď si všimněte, abych zajistil tu stabilitu té ruky, mám ty prsty na strunách. Ten skluz probíhá. Teď ho hraju, tady jsem zahrál skluz, ale není na místě, kde ho potřebuju, je o dvě doby dřív, o dvě noty dřív. No a teď samozřejmě to dostáváte do tempa a ze zhora. No je to pěkně ošklivý, to nepříjemný. A to samý musím dělat s každou tou, s každým tím prstem. No tohle to je obrovský. A ze zhora. Cesta k tomu, abyste to hráli v pohodě, je o zjemnění. Takže ty dva prsty musím povolit, abyste dostali na úroveň toho třetího. A tam to začíná fungovat, je to úplně obráceně. Se domluvil s klukama, že to stáhnu, zastavím, přestříhám a pak to dám zpátky k jim k dispozici. A to jsem ještě neudělal samozřejmě, že jo. Takže bohužel. Nicméně na tom setkání tady jsem si sám na Samberga. Byl to nějaký tvrzený Samberg s tvrzeným krkem. Já jsem o těch baskytarách viděl, že jsou skvělý, ale nikdy jsem na ně nehrál. No a ten nástroj mě úplně učaroval, takže jako Luisa je super, ty kadečky vlastně jsou skvělý, jo, to je jedna věc. Ale no, je to, každý období člověka je jistým způsobem různě inspirativní, nebo jinak je inspirovaný a ten Samberg, když jsem ho dal do ruky, tak je to, když potkáte partnerku na celý život a nevíte si s tím rady, jo, prostě musíte s ní bejt. A já jsem tu basu vlastně chytil do ruky a celý ten workshop už jsem nepustil až na pár věcí, kdy mi řekli kluci, ať zahraju něco na Loisovi, na krajičku basu a tam byli v harmonii.
harmonické věci, takže jsem pak hrál harmonicky. Nicméně Romeo, jak ho mám pojmenovaný, tak on je na světě od roku 1997. Julinka, ten fretless je o rok mladší. Jsou to skvělý nástroje, nicméně už jako potřebujou, nebo hlavně ten Romeo potřebuje trošku jako takovou rekonstrukci, jo, protože tam jsou dvě výstruhy, začaly různě pracovat. Jedna z těch výstruh se mi už otočila, takže já už jedu přes závit a už to tam točím a už to nedrží. A pod prvním pražcem, tam kde to je ukotvený, že jo, ta výstuha, tak tam mám takovou boulku už teď, už tam cítím, že se to tam rozlepuje, to dřevo je tam namáhaný. Tak jsem se s Lojzou domluvil, že mi to opraví, že to prostě sundá, zbrousí ten hmatík, dá to pryč, dá tam výstuhu, dá tam nový nějaký výstuhy, že se to dá, že to je v pohodě, protože ten Romeo má zase obrovskou energii, jo. Tam je za ty léta nastřádáno tolik energie z těch koncertů, že by byla škoda, aby vyvisel na stojanu a nehrál. Takže já i když koketu se Sambergem, tak až bude spravený, tak pořád samozřejmě na něj budu hrát. Nicméně teď ten Samberg je o tom, že mi splňuje ty podmínky toho slepu. No. Struny jsou naprosto starý, jsou příšerný, já jsem nestačil je vyměnit. A přesto mi to neuráží. Vlastně v podstatě pořád tam slyším ten atak, ten tlak, je to super, protože ta aktivka je tam výborná, jo. Jako ten nástroj, na který jsem já kdysi hrál na tom setkání tady nějakých basárnách, tak ten se prodal. Já jsem ho chtěl, ale prodal se. Stál 60 jako téhle, tvrzený krk, nádherný nástroj, byl pasivní. Hrál to krásně. A tak jsme se domluvili, že já udělám na Samberga videoškolu, už je roztočená, hraju ji se synem. Už máme natočených asi 15 figur z části B, ještě musím natočit část A a část C. No a vybral jsem si tohleto Samberga, protože má právě výbornou aktivku. A ten nástroj je takový kompaktní, drží mi na těle, drží mi dobře pohromadě. Je to ta komunikace cítit okamžitě. Takže jsem si mohl vybrat asi ze 4 nástrojů tady, tak jsem si vybral tohle. To jsou takový různý jako cesty. No. Ještě se mi fakt líbí alambik, na to jsem nehrál nikdy, ale hrál jsem na Marka Kinga osobní basketaru na veletrhu na Frankfurtu, kde jsem hrál pro George Denise, s Lojzejma Krajíčkova sama. A tam opravdu jako jsem dostal do ruky model Marka Kinga s firmy Goodfellow, nebo snímaček Goodfellow tam byl. Byla to s hlavou basa. No. Ale krásný. A to mělo přesně tyhle věci v sobě. Takže takhle. A ještě se zeptám na něco. Třetí otázka, tu si kromotuju. Jo, ano, to jsem ještě neřekl. Ano, takže vybrakovaný pražce na Romeovi mám i na Julii, i na té štědý base, na té Fibonáre. Pokud se mi povede spolupracovat třeba s panem Sambergem na nějakých modelech, protože on je přeci jenom jako evropský, že jo, světový výrobce basgitar a já jsem, dejme tomu, možná trošku známý za hranice, ale není to nic hlavního, takže spíš tady. Takže pokud by ho zajímala vůbec spolupráce se mnou, tak bych právě chtěl o to poprosit, jo. A možná nebude ani ta potřeba, protože třeba šestky, on má delší krk. Takže ta ploška mi úplně stačí na to, abych se tam dostal pod to. Nicméně, když je ten pražec vyvrakovaný, tak se dostanete lepší pod tu strunu, jo. Přesně ten moment, kdy hrajeme.
takže vlastně... To je takový... Takže ten Woodnuff slep je ten double sep je skvělý, jo, ten je výborný. A to vibrakování je dobrý. Tady třeba, když mám hrát, co jsem dal hodně majzlá. A zase, je to jemnější technika než tohle. Takže když to cvičím, korna to je ten nástroj. Dynamika nesmí to být poznat. Jo? Je potřeba, aby třeba i ve stupnici. Ono právě ve stupnicích je úplně všechno. Lidi vždycky chtějí hrát nějaký fofry a tak podobně, ale ty stupnice, tam stupnice, rozklady, sekvence jsou základní věci, kde si můžete všechno osahat, protože ať hrajete jakýkoliv hudební materiál, vždycky to je součást nějaký stupnice, nějakého rytmického dělení. Takže když vezmu třeba, já nevím, durovou stupnici, jak v těch stupnicích, protože tu stupnici můžete hrát buď jakože etidu bez břehou, anebo s výrazem nějakým, s akcentama, s těma věcmi, a už je to pak o něčem jiným. Ten šíjenův příjem i ty legendární
měnit a zahrát si na Ampega. A vrátil jsem to zpátky na Eden, protože když máte pak velký švih v těch tónech, jo, protože to není o síle, ať hrajete cokoliv, není to o síle, je to prostě o švihu, tak je to rána pro ten aparát. Jo. Takže ten kompresor je spíš proto, aby se ten tón nějak kultivoval, a ne proto, aby mi vyrovnával techniky, protože na to stejně nestačí. Musíte, i kdybyste ho nastavil pořádně, jakože ho srazíte, tak pak jste bez dynamiky, pak je to placka. A když ještě na to dá zvukař kompresor u sebe, tak se mu vozuje rána, strašná pecka. To možná ten limiter je ještě na to trošku lepší, že limiter je přeci jenom nevořeže tu dynamiku v tom smyslu těch tý rány, ale vořeže prostě, aby to nalezlo ty výšky nahoru a trošku to jako zmačkne, ale ten kompresor je jiný. Takže já se snažím cvičit doma bez kompresoru a na lampový aparát, kde lampu nevybudíte, když nemáte dobrý dvoření tónu, nevybudíte lampu, nehraje. Většina mých žáků jsem čára na Ampega, tak jak toto dvoření tónu neměli dobrý, tak v podstatě neposlali signál do toho aparátu. A ta lampa bez signálu nefunguje, že jo. Když to FETové mašiny nebo tranzistory se dotknete a ono to hraje. Ale lampa ne. Ještě někdo máte dotaz? Jaký kompresor? No, používám EVS mašinky. Teď momentálně mi tam vyhořel jeden efekt, takže to další čas nepoužívám. Což na druhou stranu taky není špatně, aspoň člověk si zase i odpočine z toho stěhování a hlavně začne hrát basa, aparát a hotovo. Já si pamatuju na Michala Kocába, on mi říkal, proč používáš ty krabičky? Říkal, no líbí se mi to. A potřebuješ to? Říkal, nepotřebuju. Když to máš všechno to fojzování v rukou, tak proč to používáš? Říkal, no tak je to zase výrazový trošku, tak jo, ten chorus na solový věci. Ale používám ten kompresor multi-comp od EBS. On má tři modulace, teda modifikace, jo? Jako něco jako multiband, jako máte ve studiu, třeba ve studiových pluginách, multiband kompresor, nebo pak má takový ty klasický. Ale ono jich funguje daleko víc, super. Ten Eden má taky skvělý kompresor vevnitř, opravdu, no. Tak, ještě někdo nějaký dotazy? Co si myslíte ještě o té aktivce versus pasivním signálu? Jo. Já třeba přemýšlím, že mám Music Mana, Stingray a že bych to zkusil si tam udělat přepínání jako i na pasivní, že by to mohlo mít třeba trochu přirozenější odezvu, takový trochu jako teplejší zvuk možná. Ale jestli to má smysl tohle to dělat, jo? To Music Mana, jestli to není dělaný prostě neaktivní a radši se to nevrtat. Jsou hráči, kteří nemají rádi aktivku. Nemají. Vůbec. A hrajou akorát na pasivní basy. A líbí se jim to. Třeba takový úplně legendární hráč náš, Jirka Veselej, ten má jeden snímač, bez puťáků, stačí čeká a hraje. Bez volume. Úplně bez ničeho. No možná má volume, abych nekecal. Možná má volume, ale bez slony, bez ničeho. A nedá na to dopustit. Já jsem zase v jistých věcech jinak kreativní, takže já barvu potřebuju, hodně pracuji s barvama. Včetně toho, když začnu hrát. Flažolety a podobně, tak samozřejmě on by měl hrát i tenhle ten snímač, jo? Ale není to ono, ty harmonický prostě, vidíte. To je přesně rozdíl mezi těma snímačima. Barevných, ale tu basu to kdo nesrazí.
jsou aktivky, které vám tu basu úplně vymění. Já s tím hodně laboruju, protože zrovna Romeo teďkon i Julie má úplně aktivky na nic. Nicméně třeba mám rád Michalíkovou aktivku, už jsem měl asi dvakrát nebo třikrát. Ta je skvělá, ale zase jak na co. Takže já pořád s tím laboruju, hodně s tím laboruju, jakou aktivku do těch baskytar dát. A právě že úplně výborná aktivka je, když to mám. Tahle stane zrovna. Dá. Ano, a teď se podívejte, když dám do sedel. Víte to? Nestalo se vůbec nic. Teď jdu aktivně a teď jsem pasivně. A to je přesně dobrá aktivka, která nezničí ten základní charakter toho nástroje. A potom přidám středy, vejšky a basy. Už se to mění. Teď mám jenom basy a vykrouhlý středy. Já ať si tady navolím jakoukoliv barvu, která mě vyhovuje, tak to nezničí ten charakter toho nástroje. To je dobrá aktivka. Po takový bych šel a pak máte jenom možnost, když si hra pasivně, fakt to pustím a hraju. Určitě bych si tam ten přepínač dal. Mám to na Romeovi i na Julince. To je push-pull, ale někdy se to řeší třeba tím switchem, jako tady, jo. Že tady ten switch má jinou funkci. Ten má teďkon, ten mi tady rozpojuje tyhle ty dva snímače. Středovou frekvenci, ale podle doušky tónu si myslím, že to je to jiný snímání, paralelní a sériový. No, to dneška nevím pořádně, který je který. Ano? Série, paralelní. Paralelní. Takže tohle to bude asi tlustší tón. To měl být tlustší tón. Takže ten paralelní mám tlustší, takže jasně. Takže ty sériový jsou navýškovaný, ano. Tak teď tam sériově. A samozřejmě to funguje na ten snímač, a když to dám do panoramy, tak přeci jenom je to slyšet, protože polovina toho signálu jde tady odsaď, takže když si přepínám, tak to má vliv na barvu. Jo. Tady by ještě byl někde dotaz, někde nějaký? Ano. Dobrý, nevím, jestli se na to už někdo neptal, ale zajímal by mě, jestli jste zkoumal různý styly, co se feelingu týče, jako třeba zahrát stejnou figuru v různých stylech, jako třeba country a potom rock, protože někdy záleží jakoby na tom feelingu, jak to člověk posadí, nebo máte svůj styl a necháváte si to prostě čistě jenom podle svýho. Já když jdu s nějakou písničku, když nastudovávám, tak já ji nasáknu. Já prostě, je to takový zvláštní, jo, protože ve studiu, když to točím, tak tam se střídají různý ty písničky. Akord, když třeba jdu natáčet a nevím co, třeba jsme dělali, Richard dělal, senátor dělal Švajdu, CDčko, a dělal, dal tam celou tu produkci a i mixy, natočil bubny a říká mi, tati, pojď mi natočit basu. Já jsem nevěděl, co budu hrát. Měl jsem na to 7 hodin a bylo to jakých 11 věcí. Tak jediný, co mi pomohlo vždycky, tento skladbu si poslechnout a nasáknout, co potřebuje. Co se týče groovu, tak tam je to jasný, tam se o tom moc nešpekuluje. Ten groove vychází z toho charakteru ty skladby a těch bicích tam. I když se to dá hrát různě, jo, ale myslím si, že klíčem k tomu, aby člověk byl vohebnej na ty feelingové záležitosti, je shuffle. Když umí člověk shufflovat, tak přesně pracuje s tím, jak s tím pnutím v kontaktu s těma dobama. A pak je úplně jedno, jakýho stylu se to týká. Můžu to ukázat. Plus je takhle, že jo. Si tady trošku upravím ten zvuk.
jedna, ještě udělám jinou věc. Nejdřív to vysvětlím ještě. Triola v podstatě tři doby, to, co se děje, musel bych hrát. Kdybych to chtěl všechno vyhrát. Takže, prostřední vypouštím, je tam pauza, a teď ta pauza je různě dlouhá. A už se od něj. Musí na mě. A ještě, už to dotáhnu do přírazu. Lendo, pojď do přírazu. Že vlastně v podstatě, aby to mělo výraz, tak vždycky potřebujete jenom vědět, který jsou hlavní akcentovaný a ta doba, vlastně ta, jakoby, je to značený, že jo, jako dvě noty vedle sebe, ale trámeček triola. A víceméně jde o to, jak tu dobu dlouhou natáhnete, jo, jak to bude ostrý. Že pak jsou 16 nový šafly. Začnete cvičit ve figurách, tak vlastně si pak můžete vůči jakýmukoliv stylu dovolit cokoliv. Pak už to není o stylovosti, jako jestli to je country, nebo nevím, v tom country fungují stejné zákonitosti jako v big beatu, jako ve všem. Takže já k tomu přístupu spíš z tohoto hlediska. Jo. A ještě mi napadla jedna věc. Ale zase mi to vypadlo z hlavy. Něco jsem chtěl odpovědět k tomu šafu. Jo. Vlastně s tím možná pamatujete školu Skladevský měl jednu a Oppenheim. A Tony Oppenheim měl školu, která byla asi, já nevím, 120 figurách. A já jsem tam tenkrát si říkal, tak jo, tu si zahraju. A přehrál jsem si to znovu. Ty noty, to jsou kuličky, to jsou anonymní věci. Tam není výraz, není nic, i to, co tam je napsané, stejně patří do vaší kompetence, že jo. Takže tu kazetu jsem neposlouchal. Poslouchal jsem ji až poslední 20 figur kvůli tempu. Kvůli tomu bych viděl, kam se dostal. A tu celou školu jsem přehrál. Slepovou technikou, klasickým slepem tenkrát ještě, protože jsem putna nehrál. A prstovou technikou. A hrál jsem to na šesku. Hrál jsem to v osinovém dělení, na prázdných strunách, v polohách, abych byl mimo tóninu, abych se nebyl odkázaný na Ečko. A v šafu a rovně. To samý v prstech. No, takže vlastně třeba se mi stávalo, že jsem hrál jednu figuru 8 hodin. Že už mi prostě hrabalo. Ale dokud nebyla zahraná čistě rovně, šaflu na prázdných strunách v polohách, kdy to ní je, tak jsem od ní nešel. Takže to bylo opravdu 4 roky 8 hodin denně s metronomem. Na tvrdo. A myslím si, že pak, když ho přestanete poslouchat a přestanete mít takovou tu úchylku, že hrajou v rádiu a vy řeknete jo 95, pak vezete ta metronoma, naťukáte 95. Jo, toho jsem se zbavil, jo. Ale ten feel tam zůstává. Ten opravdu, když přestanete s metronomem hrát, už se ho stejně nikdy v životě nezbavíte. Což je výhoda.
Nějaký dotazy? Dejte se na co chcete. Tak jo, tak si zahrajeme něco ještě a... Nějaký čím dáme. Budeme jamovat. Thank you.
Děkujem. Děkujem, že jste se přišli podívat. Doufám, že jste se dozvěděli to, co jste chtěli. Ať se vám daří. Ať se vám daří rád. Nás to jste zdraví hlavně, protože jste to jde. A se zase uvidíme na nějaký koncert. Já děkuju Zdenkovi, Pukmantrovi, že si přišel se mnou zahrát. Děkuju. Je to skvělý bubeník, tak třeba si ještě zahrajeme nějaký koncert. Mějte se krásně. Já moc děkuju Richardovi Schoechlerovi, že se s ním nejde moc zahrát. Chci vám říct jednu věc, hrát s takovýmhle basákem je pro bubeníka strašný potěšení. Protože máte pocit, že nasednete prostě na mašinu nějakou.